V Jihoafrické republice údajně zadrželi uprchlého českého podnikatele Radovana Krejčíře, vinního z pokusu o vraždu a z únosu. Před chvílí to uvedl tamní server Eyewitness News. Policie to zatím nepotvrdila a zopakovala, že na vyšetřování Krejčířových kauz potřebuje čas. Český podnikatel byl určitě na svobodě ještě dnes ráno. Reportér České televize Jiří Hnek s ním natáčel rozhovor přímo v jeho domě a mluvili spolu třeba o nedávném bombovém útoku na Krejčířovu firmu. Luxusní, přísně hlídaný třípatrový dům Radovana Krejčíře v Johannesburgu. Jediné místo, kde se teď cítí bezpečně. A také jediné místo, kde je ochotný dát týden po výbuchu České televizi rozhovor. Mi není jedno, co se teďka kolem je stalo, že tady umírají moji kamarádi, takže že bych skákal štěstím, tak to určitě ne. Exploze zabila dva lidi. Jedním z těch, kteří přežili, je tento Krejčířův spolupracovník původem z Bulharska. Just something very strong like explosion happened. And from there I don't remember. I just remember I saw that Hannes leg was out. He was trying to get to the car, to the hospital. Krejčíř připouští, že cílem útoku mohla být i výstraha nebo pokus zlikvidovat některého z jeho společníků. Kdyby to bylo směřováno jednoznačně proti mně, tak ti, kdo to dělali, vlastně si mohli počkat, až tam budu. Jihoafrická policie spojila vyšetřování bombového útoku i s dalšími kauzami, kde se objevuje jméno Radovana Krejčíře. Nevylučuje, že jde o válku v podsvětí. Information that we have will at the end of the day point to some individuals who are involved in these wrongdoings. Matka Radovana Krejčíře tento týden oznámila, že dá za informace k dopadení pachatele v přepočtu 2 miliony korun. Ta policie mi přijde, že pokulhává, tak jsem se domluvil s Mátí, že do toho zkusíme zapojit nějakou finanční odměnu. Jihoafrická média spojují Krejčíře s 12 vraždami lidí v podsvětí. Jde například o bývalého majitele nočních klubů Lollyho Jacksona anebo údajného šéfa mafie v Kapském městě Cyrila Bíku. Většina těch lidí, vlastně, která je se mnou spojována, byli moji kamarádi a nebo lidé, které jsem nikdy nepotkal a nikdy jsem s nima nemluvil a neměl jsem s nima nic dočinění. Sama policie zatím českého podnikatele kvůli žádné vraždě neobvinila. We want to work for conviction in this regard. We don't want to walk him in court today and tomorrow he is out. Krejčíř týden po útoku vychází ven minimálně. Ostražitost byla znát i během rozhovoru. Počkejte. Policie tady v Jihoafrické republice zatím nechce říct, kdy přesně vyšetřování kauz kolem Radovana Krejčíře skončí. Doslova říká, že postupuje malými dětskými krůčky. Detektivové ale neoficiálně připouštějí, že první výsledky vyšetřování chtějí mít kolem Vánoc. Jiří Hynek, Česká televize, Johannesburg.